Hořice pod Krkonoší. Tady jsem chodil do školky. Úplně jako malej. Asi teda jenom rok. Jsme se stěhovali do Prahy. Tady, kde je dneska parkoviště, tak bývalo velký autobusový nádraží. No jo. Spoustu věcí se tady změnilo. Já jsem tady léta nebyl. Pak jsem tady začal jezdit. Překvapilo mě, kolik věcí se tady změnilo. Ale jako moderní udržovaný město, což je fajn. Spoustu těch měst, kam jezdím, jsou prostě úplně odporný a nikdo tam nešáhne pomalu ani na koště. No, Hořice nejsou teda jenom hezký město. Je to i město kameníku. Je tady střední škola nebo učiliště kamenický. Že je to město soch a kamene. Je to město hořických trubiček, pochopitelně. Si vždycky koupím, nebo pokud mám možnost a náladu, tak se pro ně stavím. A je to i město závodu. Jezdí se tady 300 zatáček Gustava Havla, což v některých ročnících je poměrně smrtící závod. Tuším v roce 2014 tak nějak. Tady snad zahynuli 3 dokonce závodníci. Jeden skolaboval a 2 tuším se nějak střetli. Mikecel, já už si to nepamatuju přesně a nemám možnost si to teďka ověřit. Ale vím, že tady byl jeden takový velice smrtící ročník. Ale ještě si tu i tady je to vidět po těch krajnicích, že se to používá jako závodní dráha. Ale jezdí si tu i závody veteránů a závody aut. Několikrát do roka, já tuším zejména z jara před létem, během června, května se jezdí nejvíc závodu. Tak a teď to tady vezmu přes Chlum, což je ten kopec. Což je takový hrozně dlouhý, táhlej kopec, několika kilometrový vrch. Takový hřeben, který se táhne tady od Hořic až někam směrem na Jičín, asi 10 km. Já tady přejedu a tam dojedu k sobě na chalupu, kde jsem bydlel jako malej. Tady ještě teda pohled na Hořice, on nebude moc vidět. Výborně. Tady mimochodem teda po téhle silnici jsou vidět ty boční ty. Tady to boční štrafování barevný. Tak tady se právě taky jezdí závody. V podstatě to vede tady přes Dachova. Tady se to nějak točí. Tady to je kamerová věž. Bývala teda větší a bývala celá kovová. Nebyla to jenom konstrukce připravená na závody, aby se nastrojila, ale bývala to plnohodnotná se střechou ze vším kamerová věž nebo pozorovací věž. Si nejsem jistý, vždycky mi říkal otec nebo rodiče, že byla na kameru nebo takhle, to vždycky. Mi to řekl několikrát, možná dvakrát, třikrát za život. Tak a tady už budu na vrcholku Chlumu a tam projedu lesem a vyjedu u sebe na chalupy. Mimochodem, tady nalevo, co sloupek není vidět, tady nalevo je pěkná rozhledna s pěkným rozhledem, výhledem na Hořice, ona tak jako prokoukuje tady u křížku. A teďka lesem, tady se všude furt jezdí ještě teda závody. Před pár rokama, všim někdy okolo roku 2010-12, to tady bylo úplně vymícený a už to krásně zarůstá. Občas tady okolo té cesty jsou vidět pomníčky a není to teda převážně kvůli závodům, ale je to proto, že tím, že se tady ty závody jezdí, tak tady pak jezdí šílenci na motorkách a jako mám pocit, že minimálně jednou ročně se tady v té oblasti i teda dole ve vesnici, tady na Dachovech a vůbec ten závod teda jezdí tady doprava většinou. Tak prostě v celé téhle oblasti se minimálně jednou ročně vymázne nějaký závodník na motorce. No. My dokonce i naproti chalupě máme pomníček,
a ten závodník, který tam má, závodník v uvozovkách, který tam má pomníček, tak ten se nám vymáznul přímo do zahrady a zaklínil se okolo, pomotal se okolo stromu a bylo samozřejmě okamžitě po něm. Tady je vzadu, jsou vidět Krkonoše. No, tady už sjíždím do vesnice a tady jsem prožil část mládí. Toho úplně brzkýho mládí, řekněme. No. Tady na těch kopcích a v lesích a tamhle dole nám dokonce, nebo mimo otci, patří kus kopce. To je taková... Tady reklama na 300 zatáček. A je to taková vesnička, tak jak jsem si vždycky představoval život na vesnici, jak by měla vypadat vesnice, tak přesně vypadá tahle vesnice. Dovel jsem se rychle na chlupě. Tady jsem v zázemí zahrady. Jsou tady takový krásný kůlny. No, pro mě jsou krásný. Mě tak krásně jsou reálně. Plný bordel dneska už. Tady jedna jabloň. Těch jabloní tady byla plná zahrada. A tamhle takový krásný bývalý sud. Já se na něj jdu podívat. Tady mimochodem, kde je dříví, tak to naházeli přesně tam, kde máte ta zahrádku. Takže už ji tam nemá. Starý vinařský nebo pivařský sud. Ten jsem jako malý párkrát v něm spával. On už se teda bohužel úplně rozpadá. Protože už je extrémně starý. To je tady bordel. No, dubka. To už je tady taky léta. Tady na těch postelích jsme s kámošem a s bratrancem spávali. Pěkný soudek. Tady potopot, který ho nás vždycky vyháněl soused. Jsme tam jako malí s bráchou házeli jabka tady ze stromu. Tam naproti je koupaliště. Tamhle je sklípek. No, taková malebná zahrádka. Tohle červená hlína se všude nevidí. Asi rovně jílu. Jičín. Kromě ty běžné části, kde lidi žijou, sídliště a tak dále, což je takový jako obecně vypadá stejně jako většina měst. Ale není to tu úplně zanedbaný jako většina měst. Tak je moc krásný historický centrum. Není tak velký, jak by člověk od Jičína čekal. Ale je tu přístupná vyhlídková věž, respektive věž s hodinama, do které se dá jít. Je tam krásná vyhlídka, tady krásný náměstí. A jsou to nějaké turistické trasy, pár kopců po okolí. Není to tu vůbec špatný. A ono vůbec celkově v tom Podkrkonoší, ty města a vesnice jsou obecně hezčí než ve většině republiky. A ono celkově takový ty horský, podhorský a tak dále, města, vesnice u nás jsou hezčí než ty centrální. Tamhle je věž. Zde je krásný výhled na náměstí a na celý Jičín a na jeho okolí. Je tu nějaká historická část, historický centrum tu je. Určitě je tu něco k vidění. Ale jinak je to takový přijatelný, řekněme, město. Takový, ve kterém bych si uměl představit, že bych dokázal žít dlouhodobě, ale ne takový, že bych se musel do něj vyloženě stěhovat. Na druhou stranu jsou tu pěkné turistické trasy okolí města, vesnice, tady po okolí je toho spoustu. A spoustu dalších věcí mimo toho, no. Takže je tady co k vidění.